Nešukal si všechny, šukal si jenom s jednou. No proto. Vysvětlím ti pravidla další zkoušky. Za několik málo okamžiků tě donutím k tomu, aby ses otočil na 4 držkou směrem ke mně. Přidělám tě k postýlce. Uděláme si krátké interview. On mi podá kufřík. Budeme si hrát. A ty budeš doufat, že si to zvládl, aby si na konci večera dostal ten klíček. Na 4 špíno.